A pamatujete si třeba, o čem jste se bavili? Nebo co vám to říkalo? hele, to bude těžký tohle, to nedáš to. Jak to chceš se tam dostat nahoru? Hele, jsi tady sám? A já jsem říkal, ty vole, on má pravdu, jako jo, ale pak jsem si uvědomil, že tady prostě nikdo není a návrat dolů zachránil život. A za dva roky jsem tam byl znova a za dva roky jsem to vylezl.